Dnes veterináři dokončují likvidaci domácích chovů drůbeže. Zasahují v okolí 3 ohnisek výskytu ptačí chřipky na jižní Moravě. Podle rozhořčených chovatelů ale tyhle zásahy ptačí chřipku neřeší. Teď má v plánu bojovat za to, aby se v budoucnu zdravá zvířata zbytečně nezabíjela. Naše reportérka objevila v Praze obchod, ve kterém si kromě věrných uniform policie, zásahové jednotky nebo hradní stráže pořídíte i spoustu předmětů s nacistickou tématikou. Právě tam se totiž díky rekonstrukci nevyužívaných prostor podařilo navýšit kapacitu o 55 míst. Na přestavbě se podíleli sami odsouzení. Tamní lidé, školy, restaurace i další provozy se dostávaly do velkých problémů. A aby toho nebylo málo, museli zapomenout i na mobilní cisterny s pitnou vodou. Na Ústecku lidem hrozí, že se nedostanou do práce. Řidiči dálkových autobusů totiž chtějí stávkovat. Podle nařízení vlády měli dostat vyšší platy. Jejich šéfové na to ale prý nemají. Chtěl zachránit psa a málem se sám utopil. Muž měl ale obrovské štěstí. Zachránil ho hasič, který ho dokázal dostat na břeh opravdu nápaditě. Stejně jako každý rok i letos nás čeká jeden evergreen, modernizace úseku dálnice D1. Obyvatelé Hvězdonic do ní vkládají veškeré naděje na ticho a klidný spánek. Zažádali, aby jim tam konečně postavili pořádné protihlukové stěny. Ty, co tam mají teď, totiž vůbec neplní svůj účel. S tuhými mrazy bojují skoro v celé Evropě. Zamrzlý je Dunaj i Balaton. Pořádná zima je taky v Řecku, kde teploty padají až k minus 15 stupňům. Byl úspěšným obchodníkem a vydělával statisíce. Pak mu ale zemřela manželka i dcera. Nosíte rádi košile, ale chcete mít jistotu, že límeček zůstane zářivě čistý a po celý den nošení? Pak nikam nepřepínejte, naši koumáci Lucka s Adamem vám ukáží jednoduchý a účinný zlepšovák.